Abychom si ukázali chemickou reakci, při které bude cigaretový popel sloužit jako katalyzátor, budeme potřebovat tyto pomůcky. Třecí misku s tloučkem, laboratorní stříčku, laboratorní lžičku, zápalky a porcelánový tác. Chemikáliemi pro tento pokus budou 100% etanol, 100% uhličitan sodný neboli soda, dále pak cigaretový popel, a sacharóza, čili klasický cukr používaný v domácnosti. Postup reakce je následující. V třecí misce si nejdříve připravíme směs uhličitanu a cukru, a to v poměru 1:10, čili 1 díl uhličitanu a 10 dílů cukru. Poté obě látky důkladně rozmělníme a promícháme. Pokus zahájíme nasypáním cigaretového popela na porcelánový tác. Poté uprostřed vytvoříme důlek a popel zvlhčíme etanolem. Do připraveného důlku nasypeme přibližně 3 lžičky předem připravené směsi uhličitanu a cukru a vše opět zvlhčíme. Nyní máme připraveno vše potřebné k zažehnutí a nastartování reakce. Po určité chvíli od zapálení pozorujeme vznik černých útvarů vyrůstajících ze středu. V tuto chvíli také začínáme vnímat charakteristický karamelový pach. Zapálením směsi dochází k hoření etanolu, tedy jeho reakci s kyslíkem. Etanol se spaluje na oxid uhličitý a vodu. Reakcí se také uvolňuje teplo. Soda, čili uhličitan sodný, se za tepla rozkládá na oxid sodný a oxid uhličitý. Vidíme, že popel v chemických reakcích vůbec nefiguruje, protože slouží jako katalyzátor. Sacharóza díky působení tepla karamelizuje. Karamel na vzduchu ihned tuhne, a vznikající oxid uhličitý jej vyplňuje a tím vzniká tělo hada. Reakci lze podpořit přidáním etanolu přímo do plamene. Neustálá přítomnost etanolu podporuje rovnoměrný růst kynoucí směsi, tedy pěnového hada.
Nyní se můžeme podívat na detaily vzniklé kynoucí směsi. Vidíme, že její povrch není hladký, nýbrž pórovitý. Vzniklý had přesto dobře drží svůj tvar a nemá snahu se samovolně deformovat. Abychom se podívali na vnitřní strukturu hada, je možné ho také rozříznout. Po rozříznutí vidíme, že tato vnitřní struktura je pórovitá a nesouměrná. Útvar je velmi měkký a po stlačení zůstává částečně trvale deformován. Závěrem můžeme shrnout, že vznícený etanol rozžhavil popel a následně rozehřál cukr. Poté z roztaveného cukru vznikl karamel, který vytvořil pěnu s oxidem uhličitým, a že oxid uhličitý vznikl tepelným rozkladem sody. Dále můžeme říct, že karamel na vzduchu tuhnul a vznikala kynoucí směs, čili pěnový had. Dále pak, že popel sloužil při chemické reakci jako katalyzátor a výrazně tím ovlivnil rychlost reakce cukru a snížil jeho aktivační energii.